Vítězný projekt letošního participativního rozpočtování v Litoměřicích, kterým je Zelená oáza ve středu města, nabývá konkrétních rozměrů. V prostoru mezi základní školou Lingva Universal a kinem Máj vznikla místo asfaltové zatravněná plocha, která bude sloužit jako odpočinková zóna pro veřejnost, žáky školy, ale i návštěvníky kinokavárny. My jsme tu měli čistě betonový povrch zpevněný, a bylo to už takové neúnosné, jak pro naše děti, tak právě i pro ty děti z okolí, co tady chodí vedle školka, Rozmarín, technický klub, co jsou s námi v budově. A díky participativnímu rozpočtu se vlastně udělal takový ten první krok, impuls, že je opravdu potřeba něco s tím dělat. A to, co jsme udělali, je, že jsme zbourali některé starší budovy, které byly garáže, boudy, které byly ve špatném stavu. Udělali jsme skrývku toho povrchu zpevněného a vytvořili jsme zde trávník, opravili se a dostavili zdi. To bylo vlastně v té první fázi a v další fázi plánujeme instalaci nějakých ještě herních prvků, venkovní učebny a nějakého ještě funkčního povrchu právě v rohu na tom betonovém místě, kde by mohl být třeba nějaký malý fotbálek nebo nějaké hřišťátko na kopání pro děti. Realizace projektu se ve finále ukázala být náročnější než jeho předkladatelky Dana Kvapilová, Fričová a Blanka Ješková ze školy Lingva Universal předpokládali. Počítali totiž se získáním dotace, která nakonec nepřišla. Celkové náklady zatím vystoupaly k 800 tisícům korunám a škola se rozhodla projekt dofinancovat ze svého. Do letošního třetího ročníku participativního rozpočtování byly přihlášeny 4 projekty. Pro vítězní hlasovala v dubnu většina přítomných obyvatel během veřejného diskuzního fóra Desatero Litoměřic. V rámci participativního rozpočtování město uvolní každoročně 200 tisíc korun a kdokoliv z obyvatel může přijít s návrhem, jak částku smysluplně využít. Loni byla v rámci této akce vybudována bosá stezka v areálu základní školy u stadionu, předloni lanová dráha na úpatí Mostné hory. Všechny projekty slouží všem obyvatelům Litoměřic a stejně to bude také u školního pozemku v centru města. Vlastně je to tady otevřené celý den, ten školní dvůr, až do večerních hodin, protože kroužky tu probíhají až do 8. 9. hodiny večer, kdy je nějaké cvičení ve tělocvičně, technický klub to má kroužky, takže je to otevřené celou dobu. I o víkendech to bývá otevřené, ten dvůr. Navíc je to přístupné i z kinokavárny, takže návštěvníci kinokavárny také vlastně mohou ten prostor využívat. A i tak to bylo myšleno.